Gamebolt.cz, ta česká televize, uvádí Postřeh. Znalosti, erotika, napětí i zábava. To je AZ Quiz. Soutěž pro každého, tedy kromě zvířat. Moderuje Aleš Stopořil. Ano, je to tak, vážení přátelé, již 17. rokem je mou povinností vás přivítat u dalšího dílu AZ Quizu, dnes ve spolupráci s Gamebolt.cz. Víte, 17 let moderování této soutěže je příšerně těžké, stále představovat nějaké důchodce a další lidi, to je strašlivé, ale hlavně nedávat do tohoto nemožného obleku. Omlouvám se za své nervy, jako první tu máme paní, cože, M? Máte snad něco proti? Já? No kdo asi? A čím se živíte? No já jsem to původně nechtěla říkat, ale jako v podstatě dá se říct taková jakože agentka. Děkuju a samozřejmě tu i pan Dmitry, dobrý den. Dobrý den. Vy doufám nejste agent? V tuhle chvíli vlastně ne, ale dá se říci, že jaksi... Je to tajné? Tak trochu. Agent? Tak já plně doufám, že se tu dnes nebude střílet. No, jako takhle, původně jsem nechtěl, ale je dost možné, že k tomu dojde. Nerad bych, aby k tomu došlo, ale pokud prohraju, tak pane Stopořil, vy budete první, koho zastřelím. To byl dobrý vtip, jdeme na to radši honem. Příznačně 13. Jak nazýváme exotický druh datla, který má v důsledku častých úderů hlavou do stromu určitou vadu? Je to datel šilhavý. Skvěle, pole je vaše. Paní M? Příznačně 666. Tak, režie vám vybrala 14. Slavný agent James Bond, neboli agent 007, měl ještě předtím, než se nechal přejmenovat, jiné jméno. Jmenujte nejdříve příjmení a poté i křestní jméno. Bond Emmanuel. A to je správná odpověď. Hezký M, dáme high five, ne? Tak, teď tedy nevím, high five, režie usoudila, že 5. Uživatele internetu a především přispěvatele do internetových diskuzí dělíme do několika různých skupin. Jmenujte jednu z nejpopulárnějších. České maminy. Přesně tak, české maminy. Něco mi vyberte. Ježíš, to by se 19 třeba. Příště zkuste říct číslo, prosím. Uveďte jednu z nejtypičtějších situací, která propojuje většinu detektivních románů. Skutečnost je často podobná. Policie tápe, mohu potvrdit. Správná odpověď. Dmitry? Dal bych si 1.18. Vy divochu. Které poněkud hanlivé slovní spojení byste použili pro charakterizování vašeho soupeře? Nepřítomná bába, nevím. Paní M? Zkusím nafoukaný blbeček. Ano. Co jste to řekl, Víra? Pardon. Správně bylo též nepoučitelný bambula. Dmitry? Tak teď 1.12. To už jste mimo zákon, Dmitry. Jaký typ člověka se hojně vyskytuje v diskuzích na informačním portálu Novinky.cz? Takzvaný český soudruh. Správně bylo též česká soudružka. Nebo také blbec, že? 17. Uveďte název slavného pákistánského filmu, ve kterém si po boku slavných herců jako například George Clooneyho, Breda Pitta či Kate Blanchett zahrál také Usáma Bin Laden či Saddam Hussein. Said odpálil raketu. Správně, popularity se těšil hlavně u islamistů. Tak třeba 9. Jsem rád, že v tomto případě už jste svou metaforu nepoužil. Pojmenujte český hudební remake slavného filmu Titanic, ve kterém si titulní role zahráli František Utopen a Marie Nahá. Sedím na kotvě Titaniku. Ano, při natáčení bohužel František Utopenec zemřel. 10. Po 20 minutách. Už si, pane bože, vyberte. 24. Konečně. Paní M, uvědomte si, 10 minut vybírat políčko je poměrně dlouhá doba. Děkuji. V AZ Quizu víme i to, co si jenom myslíte a bojíte se vyslovit. Proto vás teď prosím vyslovte frázi, na kterou už od začátku kola myslíte. Ráda nakopnu Dimitrie. Přesně tak, M. Doufám, že se vám ulevilo. Jo, si tedy vezmu 6. Stejně jako pro M, i pro vás platí, že jsme vám přečetli vaši mysl. Uveďte nyní prosím frázi, kterou se neodvažujete říct své soupeřce. Já nejradši rozparuji. Skvělá výhruška. Jen počkejte, zmatku. 25.
Ve slovenské vědomostní soutěži pro idioty jménem Páli vám to vystupovala i žena jménem Beáta. Ta vyprodukovala zcela unikátní novotvar. No tohle nevím. Nevíte? A heleme se, co Dmitry? Jděte někam, jo? Je to kajšmentke. To S tam bylo jenom, aby vás to zmátlo. Ako? Tak já to doslova rozstřelím náhradní za 11. A je to tady. Zatímco M je britská agentka, vy jste ruský agent. Oba máte za úkol zabít druhého a v této soutěži jste se tak náhodou sešli. Zemřete na konci dnešního pořadu, ano nebo ne? Ne, mám u sebe svou zbraň a zastřelím jí první. Tak co s vámi, Dmitry, já tady mám napsáno, že správná odpověď je ano. Co? A to znamená, že jste prohrál nejen souboj o výhru v této soutěži, ale i o život s Bohem. Já jsem vám tu vaši zbraň totiž sebrala. Ježišmarja! Oh, paní M, vy jste z něj teda nadělala pěkný kajšmentke. Ne! Řekněte S. Cože? Řekněte S. No S, a proč? To jen proto, aby vás to zmátlo. Aha. Díky moc za zhlédnutí tohoto videa. Pokud se vám toto video líbilo, jsem přesvědčen, že vás zaujmou i další videa z mé tvorby. Některá najdete přímo tady na té obrazovce, ale je jich tolik, že vám doporučuji kanál odebírat a pořádně ho prozkoumat. A pokud ještě neznáte můj druhý kanál Kovy, určitě klikněte na mini video vpravo nahoře. Zatím jsou tam pouze dvě videa, ale to se velmi brzy změní. Díky ještě jednou za zhlédnutí a ahoj.